ty skurvenec. Ještě jednou po tebe střela. Přeskač to! Pičo, deka mě zbrzdí. Kronosy? To je jedno, to je jeden týpek. Bude to jak hrát CODčka. No, tady v tom baráku je. Prd za nám jíš, ty vole, chuju piče, vole. To mi se zase chává postu. Za prd, kapesníky mě tady sedou, všechny tady sedou na tom stolu. Čoklad, ty mě jaký sedeš, ticho. Teraz já hrám. Ale jestli chceš bydlet venku, ticho, vole, ticho. Tak to řekni, vole. Mi chybí. Au, do piče, jsem kouslo. Jsi svědomý. Vozi, nech to, furt, kurva, piči. To v klíči, ne? Dnesky mám vade se psem, tyvo, a on prostě potřebuje taky, tyvo, když se ty psy nemají rádi, tyvo. Idiot, tyvo. Hrozně se mi líbí na tom PUBG, že můžeš všude šplhat, prostě strašně těším, až to vyjde, tyvo. Jo no, až tady ta mapa je přímo to upravená, prostě. Jsem se vyzlez na střechu a tam se rozstřelil 8 bílů, tyvo. Ze sávem, ale... No to jsou tři nový auta, hele, tři dokonce. Ale ty FPSka, je nová mapa a já mám furt stále 60, tyjo. Já mám 100, hej. Ale dobrý. Mě to sere, když nejsou stabilní, mě to přijde. Pilka, normálně já jsem našel pilku, chápeš to? Pičo, já vůbec nevím, kde jsem, bo. Aha, to je jako pistolka. Aha. Lol, tak to je dobrý, kámo, poslouchej, kde seš? Ty vole, co to je? Vinčestrovka, chápeš to? Ty vole, tak OK. Tak ty jdi do píči, vole, já cházím jenom píčoviny. Kaž, ty vole. Kaž, totální kundoviny všude. Lol, jak to zabíjí, ne, prostě. Oh. Skoro ze všech oken se dá skákat, tak takhle je přizpůsobit. Hej, a má to i dobrý scope, ty. Holy shit, tak to je dobrý, ty vole. Hej, mi za chvíli dojde gas. No, já budu tady toto. Baka, baka! Já jsem tě malem zabil, ty vole. A jeden ten. OK, ty vole. Já jsem to úplně čekal, že to bude něco takovýho, hej. Jdem. Ah, už to po mě střílí. Jau. Ah, jsem z gasu pryč. Týpek tady na slunici, dva. A Kronosy? Jo. A proč tady zastavuješ? Jseš blázen? Fahy. Zajdi si za kopec zajdi. Fejny. Fak. Blázen seš, fakt. Debil, ty vole. Třikrát vám to musím říkat. Teď vole to má být, ty vole, nejsi. Tady týpek. Jo, mám potou. Ty vole, já měl kára v ruce. Jsi zabil oba? Jo. Bacha, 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 týpek na kopce aj. Co je, vole? Jde na kopce, jsou. Jo, tady je další týpek. Za stromem je. Na 320. Panovička! Kde je? Jo. Mám ho. Tamhle týpek, na southwestu, někdo po něm střílí, dostal hit a utíká. Má hit do kolena, už ho nevidím. Tamhle běží, furt běží. Minus. A je mrtvej. A je tam ještě někde kár. Tady týpek pořád, on ho pušuje, tady ten ze spodu, na eastu. Má hit. Bart Gonzales. Tamhle už ho vidím, no. To je možná na Southu. Od the Southwest. No, jenom tam zabili, hej. Má hit. Má hit na tom místu, jo? Tam je taky týpek, ne? Jo. Knoklej. Jo, čas, abych si taky zastřílil. Ty
máš, jo. Okay. Tady ještě pode mnou je, jo? Přímo. Už mě pušuje, už mě pušuje, tady pod kopcem přímo. Na 120. Pod kopcem, Kronosy. Jo. Dostal hit od někoho. Nice. OK, potom týpek na kopci úplně nahoře. Dva, nord. Běží dolů z kopce. Šiu. Já mu nemůžu dát hit prostě. Ještě za kamenu, za kamenu. Paka, paka, to je z druhé strany, to je z druhé strany. To je nahoře, nahoře na kopci, já už jsem ho viděl. Na chvilku. Já mám si helpy. Úplně, ty vole, jsi na u nich. Myslíš, že přejdem autem ještě? Přejdem. On je tady, přímo na tom horizontu je tam, hej. Pohoda. A je tam za autem, hej, tak mohli bychom odbouchnout to auto, ne? Já už jdu. A tamhle jsou. Vše vidím, vole. Bacha na týpka z Eastu, v pětky. Jo. Lehni si ty kumbo. Tady mě nevidíš, se lehnu. Tady se lehni za ten kámen vedle mě, vole. Jeden kroklej od nich. Nice, nice, dobrá práce. Ještě týpek, týpek zezadu, ten z 30 po nás střílí, teďka z 30. Tam píknul. Já si dám medkit, dávám si medkit. Já jsem tam tomu zabil kámoše, jo. Takže jenom jeden. A má hity. Ty, on se zrovna stoupnul, ne? Nechceš mu rozbít, tady běží, po kopci, desítka. Ahoj. Ještě jeden, tam ten poslední. Já musím běžet, jsem, nejsem toho v zóně. Prosím, střílí po mně, střílí po mně, střílí po mně, Kronosy! Dobrý, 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 jsem v pohodě, jsem v pohodě, jsem safe. On musí být tam. Normálně kempy teďka. Běží. Nice. Dobrá práce, chicken dinner, fuck yeah. Stranu pod sem. Jezeš. Jezeš, to je to stále. Poli dáme mrtvoli. Dáme mrtvoli, no. Čekaj, co je tady? O, oh, dipy. Tady pojď, pojď sem kasáva. Pojď na bench. Jo, kolik tam je? 20, 40, 60, 120, 140. Co jsou tady to? To jsou podle mě 2 a půlky. Takže je 145. Počkej. Kdyby zajímalo, kam dali... Kdyby si tam mohl lehnout, jo, to můžeš. Pojď za dům za ho, pojď. Jak to mám zvedat? Konečná. Konečná. Jestli najdeš osmičku, tak bych si rád vzal, mám kara. Jo. Před náma typci, bacha, bacha, bacha. Zatím šedím vpravo. To je tak 100 metrů, ne? A jde auto. Hm? To je taky daleko, to auto. Nevím, tady budu muset přebíhat přes otevřený, to se mi moc nelíbí. Nechceš, nechceš přímo jít do toho města? Tady zatím šedím na těch 115. 15, okej. Okay. Jdu dozad. Možná. Nazdar, Marťo. Na vrchu je. Já fakt nevím, já budu odsásek, ty vole, půjdu za tohle všem. Na tý bedně byl. Je to bedno. Myslíš, že je vevnitř? Je vevnitř. Nahoře. Už jsem si myslel, ještě nahoře, úplně nahoře, úplně nahoře. Úplně nahoře, tady, na druhý patro. To za tebou. Druhý patro. Ne, za mnou, ale to za mnou, jsou tady bátající osmičky z koupy. Fakt? Ty vole, si děláš brdel, ne? Dobrý, já jsem plnce, ale už. Nade mnou byl, Gane. No, za tebou byl taky v těch dveřích, tyjo. Dá, ten byl knoklý. No, ten byl knoklý, no. Tak, zóna, pánové, úplně skoro stejně, jak předtím bych řekl. Ne, teď je to na tom, na klášteru. To je ve stejném městě?
Jak to, že nemám místo? Já prostě nemám místo, jo, čtyřková skoupa. Dobrý, no, tak vezmi. Vidím typky. Už se ti budu věnovat. Taky. Chceš vyjít přes otoři, nebo jak? Oni jsou, jak je ten hangár tady přímo naproti mě, tak v něm jsou typci. Tak si to pojď, tady nikam nevylezem. Jo, pojď si to oběhnout na druhou stranu. Myslíš, že nevylezeš přes ten climbing tady? Ale, možná tady? Možná tady. Možná mě neviděl, já jsem neviděl, jestli byl otočený na mě, vidí. Neviděl. Vyšel. Já tam nejsem, pozdor, já tam nejsem. Aha. Oh. Sorry. Jsou tam dva. Greedy nozdo. Jo no. A že jsi za mnou. No jo, já jsem říkal, ty vole. Pozdě jsem zaregistroval, že jsi mě říkal, že nejsi. No, no, byl nad tebou, ale na tebe. Tam byl, tam čumučoval ganát, jo? No i tam ještě z druhé strany je toto východ. Málo. Já se nepočkám tady, tyhle. Až budou přebíhat. Počkáš, máš zónu. Oni jsou v zóně. Nejsou. Že bych si našel lepší pozičku? Ty jenom 7 lidí už, chápeš to? Mhm, a tři jsou v tom kladě. Jo. Já jsem vzal. Pěkně. Proti tobě. Oh, ty vole. Karem bych moc nebíhal. Třeba jsem přeživit ten náboj, víš? Co když? Třeba. Do paty zatrfil. Tam je druhý vedle něho. Druhý. Jo, tam je. A to... Ser na to M4, vole. Ten je na jedničku už dolů. Tam je, do piče, vole. Tam je tohle. Aha. To nejde. Tam je, to je bug prostě. A oh, bože. Dobrý, jo, ty vole, tak se to přelez takhle. Ty už ho vidíš, vole. Haló? Co tam do piče, vole. Já vůbec nevím, ty vole. Ten toho strefil. Patrně, jo. Nememu. No teď... Prilagy jsou. Ty vole, jak jsem se lekl, ne prostě. Jo. Máš... ty vole. Tak blízko jsem ho fakt nečekal, jakože... Pěkně si tě obíhal, ty vole. Jo no, ty malé. Kakso. Jsem se úplně lekl, jak tam vyskočil, ale... Jsem přišel akorát včas. Ty vole, takovej bubák.